Vítám vás u dalšího videa z Heroes of the Storm. Tentokrát budu natáčet na Zeeba, což je takový můj tak nový main, když si kouknete, tak největší level Artanis a na Zeebu je hned po něm. Většinou za ně mám největší siege damage i hero damage, ale ej, všechno se může změnit a zrovna nemusím mít úplně štěstí. Takže tak, no. Každopádně, jeho ability, takže klasicky pasivka, je vlastně, že dává poison nehýrovům, takže budovám, minionům, kempu. A pokud vlastně umře minion, který je poisonutý tadyhletou pasivkou, tak na Zeebu dostane 6 života a jednu manu permanentně. Takže když to nastakuje na určitý level, to není úplně špatný, jako když máte pak třeba 100 staků, tak to je 600 health, 100 many. Není úplně špatný, navíc když ještě k tomu pak jsou tady některé talenty, že to dostáváte dvojnásobek, nebo na 20, když máte 175 taků, tak to dává o 150% větší damage a jde to i na hýrovi. Ale já si většinou beru tady vylepšenou ultinu. A vrátím se zpátky ke schopnostem. Takže kvěčko hodíte takovou menší pixelu s pavoukama, ta se rozbije. Je trošičku těžší to trefit, mnoho chvíli trvá, než to hodí a než to tam doletí. To dá 50 damage a pokud to trefí aspoň jednoho nepřítele, tak to vytvoří 3 pavouky, který útočí za 38 damage a vydrží 4 vteřiny. Druhá je zombie wall. Po jedné vteřině se na tom místě, kam to hodíte, vytvoří prsten ze zombíku, který vlastně obklíčí ten cíl a dají 28 damage. Což není úplně špatný. Je to prostě klasický vězení. A když zmáčkete znova Včko, tak to zrušíte, což je někdo docela důležitý, když tam zavřete spoluhráče, abyste tohle to věděli. Lake of Toads, přesto to já hlavně jedu, beru na to quest a různé další talenty. Takže hodíte 3 žáby směrem dopředu v takovém kuželu a ty vybuchnou při kontaktu s nepřítelem a dají prostě tak v menším okruhu dají damage. Ale není to přímo damage, je to prostě poison, takže tak, no a stakuje se to, takže když na něj nahážete, když ho trefíte zblízka, tak ho trefí všechny žáby. A když jich pak máte třeba 5 a ještě to máte vylepšení, jak to dá, vidíte jenom poison přes půlku hápek. A má to 2 charge, takže můžete hodit jedny, pak kratičkej mini cooldown a hodíte další. A jedna ultimátka je teda Gargantuan, což je, že se spawne takového obrovského zombíka, který prostě útočí a chrání určitý místo, kde ho spawnete. A dá teda 100 damage, když ho samonete. A můžete vlastně znova aktivovat to Erko a on flákne do země a stunne ty nepřátelé. Akorát to chvíli trvá, než to vykástí. No a moje oblíbenější je tady ta. Vyvoláte prostě spirita, zůstanete stát na místě, nemůžete vlastně dělat nic jiného, ovládáte toho spirita a ten dává damage okolo sebe. Takže tak, no a pronásledujete s tím nepřátelé a je docela rychlej. Samozřejmě většina hero mu uteče, ale na 20 to už nehrozí. Pokud to teda někdo, kdo uskočí někam do hajzlu. A dává slušný bomby, jako 216 damage za vteřinu. Ještě asi hnedka za začátku, pak se to ještě scaluje. Není úplně špatný. Každopádně, jdem teda do hry. To zajímavý. To na to zvědavej, no. Asi půjdu solo top, možná, že jo. Kurva lagy. Jak chceš. Jakože ten announcer pack toho piráta není vůbec špatný takhle, vole, tady na té mapě. Není. Tak jo, nějaký žáby bych si mohl nabuildit tady, ne? Ale... Ty krávo, living bomba. To je fakt humus tohle. A hitnul jsem jenom 4 typky těma žábama. Kurva. Není úplně super. Okay.
Frontry Gazlové pušuje dobře, to jo. To jo, já jdu asi taky na top. Tady to nemá co tím platit. Jako sice bych si asi nabil ty řáby, což u mě zrovna není špatný u tohohle hrdiny, ale... Nevím popravdě, proč se mnou šla Diva, jako, a Rengar a vlastně všichni, takže... What the fuck, vole. Člověk si chce jen tak pušnout lineu a... Hnedka se sem nasere kde jaký kokot. Aspoň se trošičku teďka naflákal Brightwingovi. Healuje on sám sebe tu pasivku, nebo ne? Jo, healuje. No, jak to je na hovno. Ten jako má ten healing docela garantovaný, no. Tady ten Gazlové, ty jo. Čo je to talent? No tak jo, no. Tu máme Big Voodoo, no jasný, co jinýho taky. Nebudeš mě tady přitahovat, vole Johan, nebudeš. Vrým se celek, že to je vole nějaký nepřítel. A nemám manu. Moje oblíbená hláška. No ty no pmana. Já si auto pmana. OK. Nechal odejít to spíš zlaťáka, no. Jako máme 13 zlaťáků, kdyby to někdo zaplatil, asi to nebylo úplně špatný. Tak já jsem se jako snažil, ale celý tým a náš tým, takže... No, tak to snažil. A jim pro jistotu vyžeru ještě tady ten jejich camp. Aby nemohli se o nic snažit. Já nemám money dost, tyhle. Možná, že jsem si měl vzít ten Blood Ritual asi. Myslím, že ne. Myslím, že to není fakt vůbec dobrý talent. No jakože není špatný, on tu prostě... Nedošla by mi mana nikdy, jako na druhou stranu prostě. To jo, že máš prostě poloviční potenciál stakování. To sice jo. No musím začít brát ty kluky na tom questy, už jsem nebyl. Choose a talent. Tak jo. Toads of hugeness, no jasný. Jo, no to ještě běhl. Ty demence ne, ty vole, oni jsou dementi všichni, oni si nechali prostě hitovat těma žábama. What the fuck? Sleduju, jak si nechali prostě nandat těma žábama teďka. Já si myslel, že mi napijou, myslím, prostě. No. Pojď já ten Bruiserkem se mnou. OK. Dobrý. Už jsem na cestě. Počítají se tyhle týpci na pasivku? No. Ne. Škoda, škoda. No, my jsme se čtyři. No, to je taky pravda. Pojď jen turnout. Mohli bysme, no. Chtělo by to ještě jeden. A kdo ještě ten, kdo ještě ten top? To třeba ještě někoho zajebem, viď? No. Sorry.
jsem nepočítal, že si jako kalkuloval až takhle dopředu. Bodyblock, hajzle. Vypadek. To mě ještě zajebilo. Já jsem, já si chtěl najít na něj. A ty týpek byl úplně někam jinam. Ty král! Ne! To je mě zákeřné. Jak ještě za mnou ta sekera letěla, ne prostě jo? Ježíši. To se vezmu stage dive, ty jo. Ne, ne. Pět... Hrozný a ten tým má roční, že... Jo, mi tady všichni teďka porypuje. Já jdu na mid. Asi dali nějaký Gčka nebo si... Potřebuje trošku dohnat XP, nastakovat pasivku. Co ho zabilo, vole? Já jsem ho zabilo. Kvačka má většinu zabodil pod věž, ne? Mohla pak se dostala rek, tak jde. Tak to pak je. No trochu smůlu. Jo, musím pohledat. To nevím. Co tam rypeš na to? Hraju. Loďka? Jo? 20 minut nějak tak, jo, třeba. V vodě. Ty mě tady ještě zajebou, a to nechci. Ty král. Mě dobře zasekali, no. Bacha, asi nám tam půjdou dolů, jo. Zul'jin is dangerous? Nepochybně. A jdu na ten top. What a talent! No. Je zrovna štve, ale tady ta hra se mi moc nedaří, to toho nazývá. Double kill říkáš, jo? Pěkný. No, a nevím, jestli to bylo druhý. To zajíbal někdo jiný, ty se to dostal akorát, ale z toho lázitní. Co tady kapek jen do toho výbuchu toho gáslova, ale já jsem ho dělal, já si byl tak toho škytě. Ty, já jsem to nezabral? Vážně? Ach jo. Stage dive. No, asi musí bude. O, dobrý, teď se daří pěkně. Chci nabrat nějaký ten siege damage teďka trochu. Musím checkovat mapu, abych věděl, jestli po mně nejde někdo. Sere, že nemám nastakovaný ten quest? Tím by to šlo mnohem rychleji, samozřejmě. Šel jsem dva dubony, ty a tam diva jsem byl zabít s Johanou, že? Asi padám odtaď, vle. Not delay. Ta diva si nechápe, co má dělat. O no, co se dá dělat. A teď pokradu nějaký dublony a když tak to zaplatím v případě nutnosti. Ale jakože tam dáváte dobře, bo jenom furt vidím, jak tam skáčou kýly. Už jsme ale skončili. Já jsem ještě ani nepoužil lutinu jednou, ty vole. No, pěkný.
Jo. Pojď ty. Nemám tu, jsem teďka použil, bro. No, tak vám tu tu. Ty kráho. Neříkali jste, že Lucio, nebo tohle to, že beru, vole, rychle toto? To tresr, to vezmu rychle, stečte. To si nemyslím, vole, to z toho vyskáče ani... Ne... Tak, každý běžíka tak se bere, vám si tresr, každý... Za tu vteřinu zautočí kolikrát, no. Pětkrát? A, výborně. Ne, nerypne. To je čudrá. Aha. Já mám na cestě, já mám vlastně útrnu, čekej. Jsem posral. Já neměl manu vlastně. To je dlouho. Ale o Dublovi jsme nepřišli, máš je ty. Nepřišli, nice. Já jsem zapomněl, že to můžu útnout, jsem tě možná mohl savenout, tě. A jedno. Takže teďka, když to zaplatíš, tak pohodička. Sice to není moje nejlepší hra za Nazýba, ale... Na další ještě musíme. Já nevím, ten Nazýba tam furt ten castil ten blesk, ne? Ale... Nechtějí třeba půjčnout ten kýt? Dobrý, už to rozseká. Vem on ten... Ten pirát má stejný zaměřovač jako tvoje ultina. Má, no. A jdu asi vzít tady bruiserkem. Jo, oni mi docela nakládají. Ne, že ne? Nádhera dvacítka, ty vole. Teďka to bude lítat. Aha. A nevím co, vy tam umíráte? Mám tam jít, nebo ne? Nebo nechcete to třeba... Jakože se vrátit, nebo něco? Opravdě ta diva hraje hodně dobře. Hodně dobře, nebo blbě? Hodně dobře, ne. Já si byl jedna z nejlepších, co jsem nikdy viděl, proč? Já, že furt tady tak střídá to mechá všechno, že prostě ty typci neměl být šanci. No to je takový to z těch top moments, vole. Něco takovýho asi, co? Jako ono je jedno, že se za to dostávají XP, ale když ty vaje, tam pak zlikvidujete tolik, tak... A... Je trek zbrze. To je čudák. Já jsem nechtěl ultit, vole, že by to byl waste, ale... Asi jsem to vyhodil. Nemá smysl trnovat, vole, pušnu korko. Třeba si puštěm jsou dva na živu, teda. Ha, GG. Já asi. A já jsem ani nenastakoval quest. No, tak jako se dobrý hra. Já jsem totiž nebyl moc v těch fightech, no. Jsem tentokrát hrál trošku víc specialistů. Takže říkáš, že jí mám dát bot, jo? Jo, prvně. No, coin Spain. Okay. Money bags. Coins? Nejsou to dublons? Jsou. No, já zkusím na to už. Tak jo. Udělat tu hlubu, Tak čo? Čus. No a děkuji vám teda za schvínky, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a uvidíme se u nějakého dalšího videa.